Zdravím vás z prvního stánku Apimondie z Istanbulu a vybral jsem si tak trošičku náhodou firmu Apimail, která vyrábí úly. Úly, které jsou z tvrdého plastu a uvnitř mají purpěnu. Takže de facto ty úly, které známe již z Polska a hlavně teď ze Slovenska, se dneska nebo už mnoho let vyrábí vlastně s tvrdým plastem okolo a purpěnou uvnitř. Exportují do celého světa a vidíte, že i tuším Minelli s nimi spolupracuje, Svienty, Lega a podobně. Je to taková trošičku známá značka. Vyrábí to ve mnoha provedeních, jak tedy vidíte Lanstrod 1.1 s 16-kovýma nástavkama, tak vyrábí i například stáčecí nádoby, velice zajímavé. A trošičku hranaté, jestli si dobře všimnete, protože kulaté není až tak praktické, jak to hranaté. Vyrábí samozřejmě pro turecký trh i dřevěné nástavky, ale využívají těch vymožeností, těch plastových den a plastových vík. A nyní se pojďme tedy podívat na to, jak to tam funguje. Já doufám, že tady bude místečko, tak bohužel tady místečko nemáme teďka. Takže tady já si posunu to dno. Thank you very much. Takže to dno tady právě třeba vidíte, že má v sobě instalovaný pilochyt. To znamená, že vidíte, jak ty včelky vlastně přichází a půjdou do úlu pouze přes tu pilochytovou mřížku. Tak, a zajímá nás, jak se to vytahuje, to znamená zde dole, když to oddělám, tak zde dole je rámeček, síťka, na kterou ten pil padá. Vidíte, že je ve vzduchu trošičku, není na dně. To znamená, je to takové tak nějak trošičku, jak jsme zvyklí v mých úlech. To znamená pilochytová síťka, která je položená na podložce, která je i varoa podložkou. Tahle podložka potom slouží jako varoa podložka. Pojďme se podívat na další vymoženosti, většinou co se týče oddělků a krmení. A tady máme plemenáč. Plemenáč, uzavírání česna, dno a tak dále. Takže střecha obrácená, možná samozřejmě ventilace, čelní, vyměnitelná, sice na šroubcích, ale vyměnitelná. Z vrchu možnost rozdělit ten plemenáč na dvě oddělení, s tím, že to oddělení se dá samostatně ošetřit. Vidíte, že používají tady například plastové rámečky, ke kterým, no, každý si udělá názor sám, tady bych to já osobně nenázoroval. Mezi ty příčky se zacvakne mezistěná už asi vosková, byť může být i plastová. Přepážka, která lze samozřejmě vysunout, to je nám jasné. Z druhé strany vidíte, že dokáží vyrábět i rámečky dřevěné. Tady vidíte, že například už nebyl čas na zafrézování horního Včka, dolní Včko není vůbec, to je natupo. Takže každému podle toho, jak si zvolí tu kvalitu nebo jak vlastně je zapotřebí, aby to bylo, bych řekl, precizně provedené. Samozřejmostí všude bývá tady tahle drážka v horní loučce, do které se dává začínající mezistěna a podobně. No a tady už vidíme, že i v tom dřevěném nástavku je krásně udělaná drážka, dostatečně široká a tlustá, a pomocí té drážky vlastně, nebo ta drážka se používá pro tu přepážku. Ta přepážka potom je také hodně zvláštní, to znamená, že ta přepážka má i takové ventilační otvory a používá se, prosím vás, i k chovu matek, spojování těch oddělků, a mnohé z vás už napadá spousta dalších záležitostí, jakým způsobem by se tady ta vůně nevůně z toho vedlejšího včelstva dala využít. Takže je to, bych řekl, technicky, zkrátka tyto úly na dosti vysoké úrovni.
Nehodnotím to, jestli někdo má rád plast nebo nemá, to už je na vás. S tím, že dneska ve světě, zejména třeba ve Francii, je jednoznačný trend k tomu, že mají dřevěné nástavky a plastová dna, protože to pokládají na zem. No a na zemi mě nikdo nevysvětlí to, že by tam nebylo vlhko, že by to nebylo namáhané a tak dále. Takže tímto způsobem... A teď si rozdělejme to krmítko, které je takzvaně příhradové. To znamená, že takhle se dá tady odklopit vršek a tady najdete vlastně příhradu, kdy ty včelky můžou z jedné strany a z druhé strany už nedojdou a neutopí se. Takže sají a to si všimněte na nějakých 10 centimetrech. Opět jsme u toho krmítka bratra Adama, kdy je uváděno v literatuře, že právě těch 180, neberte mě za slovo, nebo neberte to doslovně, ale píše se tam o 180 včelách, které jsou jako kdyby nejvýhodnější pro tu rychlost toho příjmu do toho včelstva. Neboli zejména u oddělků, a letos jsem si i já sám asi stovečku oddělků takzvaně ulil, to znamená překrmil, tak zejména u oddělku je důležité, aby ten příjem byl regulovaný. Regulovatelný, regulovaný, to znamená malý. Buď se to řeší pomocí krmení těsty, která i když to včelstvo má přístup k velké ploše, tak ho nebere tak rychle a trvá to několik dní, tak právě nějakými malými krmítky, plus do toho vstupuje, pokud jsou ta krmítka už trošičku větší, jak znáte ty naše třeba hnědé řecké krmítka, určitě tady ta firma bude s těmi krmítky, tak tam je zapotřebí přejít a já jsem přešel na krmení řidším roztokem, kdy sice vezmou ty 2-3 litry, ale je to jedna ku jedné, takže vezmou kilo 50 sacharózy. Ten oficiální termín, který jsem zjišťoval, když jsem to letos ukrmil u ostatních chovatelů matek, byl krmení oddělků a mini plusů, že začíná po 25. srpnu. Tady ještě detail toho dna u toho plemenáče, kdy to větrání a zase ze spodu šuflatka po polsky, neboli podsítová podložka, která slouží pro kontrolu spadu varoázy. Všechno je to vždycky na nějaký takový plastový, jako kdyby čudlík, že to musí zamáčknout a tak dál. No nevím, jak dlouho by to zacvakne a znova musí se to zmáčknout dolů. Nevím, jak dlouho by to vydrželo v mých rukou, když to řeknu takhle konkrétně. Tak, já si myslím, že to by tady k této expozici bylo vše. Exportují do celého světa. Neprodávají tolik, když jsem se tu bavil, do Turecka, zejména těch plastových ulů, protože jsou drahé. V Turecku opravdu vítězí úly dřevěné a proč? Také proto, že v úlech dřevěných se prý lépe sbírá propolis. Asi to tam teplotně nebudou mít ty včely tak košer a budou se snažit to zkrátka všechno pozucpávat, mě tak napadá. A nebo je to třeba trošičku jinak. Ale pojďme tedy na další expozici.